Herakles a nemejský lev. Král Eurystheus rozhodl, že prvním Heraklovým úkolem bude zabít nezranitelného lva, který terorizoval kopce v okolí Nemeji. Když se Herakles dostal do Nemé a začal strašlivého lva pronásledovat, brzy zjistil, že jeho šípy jsou proti šelmě k ničemu. Měl tak pevnou kůži, že jí žádné ostří neproniklo. Herakles sebral svůj kýj a vydal se za lvem do jeskyně. Uchopil lva do svých moutných paží a nedbě na jeho silné drápy ho pevně držel, dokud ho neudusil. Poté lva stáhl z kůže a tu používal jako zbroj. Když se Herakles dostal zpět do Mykén, Eurystheus žasl, že se hrdinovi podařil tak obtížný úkol. Král se začal Herakla bát a zakázal mu vstup bránami města. Od té doby posílal Heraklovi své příkazy prostřednictvím posla a odmítal se s mocným hrdinou setkat tváří v tvář.